Takže Vicky, dneska bychom se mrkli na pohádku a na místa, kde se natáčela. A ta pohádka se jmenuje Začarovaná láska. Je to taková pohádka spíš televizní, spíš taková kratší, samozřejmě má asi 54 minut. A zámek, na kterém se pohádka natáčela, je zámek Stránov. Jsou tam de facto jenom dvě místa, kde se pohádka natáčela, a to sice tady ten Stránov a potom místo u řeky, když Mařinka jde hledat Černoočka, tak to je řeka Berounka pod Týřovskými skalami. Na Týřovských skalách už podle názvu pod nima se nachází vesnice Týřovice a na skalách se nachází velice zajímavý hrad Týřov, který teďka ukazuju na obrázku. Je to hrad typu kastlu, u nás dost vzácný a i v historii českých dějin má tento hrad Týrov nezastupitelné místo. Kdo máte zájem, tak si to nahledejte. Každopádně na hrad není úplně nejlehčí cesta, jde se vlastně po vrstevnici nad řekou a když je nějaký polom, tak je to dost problematické, anebo se dá odchytit nějakého vodáka, který by byl ochoten dotyčného návštěvníka hradu převést. Jinak, jak jsem říkal, všechno ostatní se natáčelo na zámku Stránov. Zámek Stránov je vlastně, dá se říct, na pokraji českého ráje, hned za ním, potom kousek se nachází Mladá Boleslav a ten zámek sloužil jako domov důchodců, a v současné době už je tedy nějakým způsobem z toho vyvázán a je poměrně solidně rekonstruován a je v něm umístěna expozice, která se dá navštívit. Kromě tohoto zámku, který má velice výraznou věž, která se pohádce taky několikrát objevila, ještě v Serpentíně, kterou se sjíždí směrem dolů, se nachází místo, kde jsou pozůstatky takzvaně Starého Stránova. To byl zámek, to byl hrad, teda respektive, který stál původně, než potom byl vybudován hrad, následně zámek Stránov, a když se podjede velký vlakový viadukt, tak naproti ve svahu se nachází tzv. Michalštejn, což je také zbytky, což jsou zbytky hradu vestavěného, nebo do něj jsou vestavěné novodobé domy. Tady ta pohádka je velice rychlá, víc tam toho není. Ten Stránov taky poskytuje poměrně hezké zákoutí a zázemí. Zatím je to první místo, nebo první pohádka, kde se tento hrad objevil, ačkoliv má velice hezkou tu věž, která se dá použít na takové ty pohádkové záběry, a i ta kašna na nádvoří a podobně jsou docela hezké. Takže tady to je ta pohádka Zakletá láska.